Ce să uita să dea și reale server de la Shiro să mai că Windows Edition. Ano, všiml jste si velice dobře. Obestavil jsem tu vesnici, prostě něco jsem neobestavil. Čiže třeba tu druhou část. O, brambor. Tolik nepotřebu. Ale asi se tam můžu dostat trošku lehčím způsobem. A my, pokud vím, i tu pár vesničanů a tady je prostě o hodně víc. Brambory. Nějaký věci. Už jsem byl i těžit. Našel jsem 10 diamantů. A hodně věcí prostě. Já jsem hrál hodně za kamen. Vypotřeboval jsem tam hodně kamenných věcí. To jsem furt nezboural, protože jsem byl hodně věcky. A dneska budeme skrášovat svůj dům. A já vám řeknu jak. Celkem jednoduše. Půjdu se natěžit nějaký klej. Jinak pokud vím, tak Xbox furt neaktualizovali, takže zatím nemám svůj účet. Doufám, že to opraví, protože jakože chtěl bych, aby to opravil, protože má to takhle 18 lidí, asi z 30 zatím. Nechápu, proč to mají jenom jako jednotlivci. Snažil jsem se to opravit jako různýma způsobem, úplně různě. Prostě ono to nechtělo reagovat, takže že musím počkat na další aktualizaci, pokud to snad bude. To mě vám daří. Vidíte, že barák jsem prakticky nějak neskrášoval. Já jsem prostě jenom se soustředil na to svítit pořádně tu vesnici, což mi taky zabralo nějakou tu minutku. Tady to nemám moc rozsvítit. No a já bych potřeboval, já jsem si musel tady někde udělat určitě vchod a nevíte. Na ty vchod. Viděli jste to? On mu ten týpek normálně hodil chleba, vole. On mu prostě ten týpek... What the fuck? On mu prostě ten týpek bude tady s tím chleba a nazdar. A potom ho hodil mě, what the fuck? Tomu ty seš nějaký kouzelník, ukaž. Ty seš nějaký kouzelník, kámo. Si nezdáš. Ty vole, ale kde jsem udělal ten vchod, to by mě zajímalo. Jo, Dominikovo. Dominikovinky. Jo, tady. Ježiš, já to dement udělal tady, jo. Chci udělat jako barevný hodně. Svůj to. Svojí podlahu. Je vidět, že to těží rychle, kapa. 1, 2, 3. Bych měl aspoň no 32. No dobře, tolik zase ne, ale no hodně. Já nevím, třeba, no 32, no třeba by se nedalo, jako že se nebude hodit. Myslím, že 28, jako je, no, já dám 30, 30. Tady dám taky 30. To já můžu tolik kontrolovat. Proč chci opravit ten účet? Prostě jako nemůžu hrát multiplayer, to je jediné, co jako vlastně mi zabraně nějak ta, to, že to prostě nefunguje. Ale na tom účtu se mě prostě achievementy a prostě nechápu tu logiku. Proč ho vlastně hodili? Abych možná tu podlahu zatím měl jakoby tu ta část tu plánu potom zbouralo někde. Zatíčky. Zatím vlastně chambejt a nedá se vylečit, že vlastně nevyužiju. Protože chleby mě neuží
na uživý většině. To bylo tady vlastně nějaké jené. Se nějak množili jste prostě. Nemám moc levelu. Už jsem třikrát umřel, což... Je to samotný. Kurňa, proč tady jde zase? Někdy to nechápu tu logiku, no výborně mi začne pršet do videa. To jsem chtěl. Jak Microsoft se je normálně aktivuje, ale prostě ten Xbox, já vám to klidně můžu ukázat. Jestli se mi to teda hodlá vyhledat. On mi to tady nechce vyhledat, nechápu proč. Jinak Microsoft jakože funguje normálně a X se aktivuje normálně. Tak se ví, jak vidíte. A jedinej ten Xbox je prostě nahoru. Já na to ukážu. Tady prostě jsem měl achievement a najednou hovno. Oprava chyb, ježiš, moje rodiny dostala jenom víc. Taky to nemá moc dobré hodnocení, na to průměrné hodnocení. Nebo spíš podprůměrné. Tohle vlastně můžu žít, no. Mě se takhle bude přihlašovat. A potom to řekne, ne, nepřihlásím se. Nechápu je, prostě koukněte. A když si dá, potřebujete pomoc, tak to už je úplně, prdeli. Potřebujete pomoc a oni ti nijak nepomůžu, oni to akorát obnoví. Já to s tím nic nemůžu udělat, protože se nedostal do nastavení. Takže já čekám na aktualizaci, jestli to opraví, pokud ne, tak nevím, tak jim asi napíšu e-mail. Jako nejsem jediný, co jsem docela rád, jako jsem takovej mezik. Já měl vždycky s nějakýma aplikacema problém, nebudu vám. A ty chleby jsou hodně podezřelý, jak se tady objevilo. Nebudu vám lhát. Já nemám písmo, ne? Mám trošku kašlík. Ej, nic jen. No vidíte, že ten prostor není moc malý, ale zatím já nechci nějak jako moc... Představovat. Už se asi povyřídit konečně poslední. Tuto chujovinku to chci mít, protože na... Já jsem si ještě neudělal pec, protože na ty pece byly v kovárně, já si budu muset vzít. Tady jsem našel to. No, ty diamanty si šetřím, vlastně jsem těžil, jsem šel do té jeskyně a nevím to nikde bylo a těžil jsem. Vlastně těžil jsem, snažil jsem se jako těžit. To se může vlastně ještě hodit. Akorát ta zem bude předělaná teďka kromě tuto. Takže já jdu na to předělávám. Akorát se vyspím, aby mi tady nechcelo. Ještě půjdu pro tu pec. Doufám, že to ten díl nebude moc dlouhé. No. Mám tu i koníka, to je taky dobrý, ale zatím se nenašel sem. Takže... se zatím moc nevadilo.
Ado, se vtf. Já vím, co s tím děláš, s tím senem. Ale prostě tady se náhodně objevují chleby. Já myslím, že jste se trošku zbláznili. Já myslím, že jste se trošku zbláznili. Přijde vám to tak? Ne, jo. No, dobrý. Já nevím, jestli to dělají od nový verze, ale si vole vydávají z těch nových automatik jako WTF. Proč to je nechám jednu? Tady tam, to není asi dobrý nápad, co? Proto tu je asi ten cobblestone. Tak, právě je co kvalitka. S tím vole, tady hází normálně vole takhle chleby a to nechám. To fuck on nice. No mě to nevadí, že tady seš, no, ale jsem seděl po škole. Se přiznám. Nechápal, proč jsem chodil do ty kovary a neudělal jsem si to za kameru. Uhlí jsem vypotřeboval na to vypalování, takže taky vyčuje na to. Můžu se pro nový, jsem trošku nedomyslel, při tom vypěkám. Jsem ho zase neměl takový randa, já jsem strašně vyplácal jako na ty torčky. Se vyplácá hned. A taky já mám rozehraný, nebo jsem měl rozehraný set stonu. A prostě taky už teď ho nemůžeme vůbec hrát. Takže já to trošku vadí. Bůvám lhát, a já zatím s tím nic neudělám. Než s tím nic odlahne, nebudu. Nechci z toho vyvozovat nějaký důsledky. To znělo divně, ale prostě z toho opravdu nechci vyvozovat žádný důsledky, které by mohly Xbox trošku ohrozit. Jako konzole je to dobrá, ale ty jejich aplikace, to je strašné. Sravec, když to je. To je strašná blbost. Já prostě ty jejich aplikace nejedu. Že to je odsoudit, mě to jedno, je to můj názor a to mi nesebere. Tohle. Přemýšlím, jak bych ještě představil ten barát, abych to udělal komej, no. Zatím jako nemám na to klej, abych to dělal. Tady mají, já mám tady toho koníka, z kterého se něco vyroste. Myslím nějaký športový. Takže dá. A přemýšlím, jestli si já ten zpropasuju upravím. Já ho zvýším. Tady jako nic nezabrání v tom, abych ten strop zvýšil. Se neudělal nějaký projekty v tomto světě, jak se nedáš se toho ten Nitro Windows 10 Edition, ale jako tak nevím. Jinak Fallout Mashe zatím nevím, kdy bude. Jako tam jsme nic moc neudělali zatím, takže. Či tak. Jinak parodie má zatím dobré ohlasy. Už jsem rád. Pak jsem tam tu zkrácenou verzi, to předtím prostě byla píčovina. Další parodej nevím, kdy bude, já jsem strašně teďka neaktivní člověk, chápeš? Protože si musím vylepšit známku z angličtiny. Jako já nemám žádnou špatnou, no. Pro mě je to špatné.
Pekne poradko. Rip, rip, rip. No a... chtěl jsem rozjet ty Skyblock sery, ale nemohl jsem najít jakože... nějaký mapu, kde bych ji stáhnul. Když se zkusím zeptat toho Stanona. Neboli Standy. Nechci, aby jsme mu říkali Stan. Jako, je to trošku divný říkat někomu Stan. Já vím, proč bych to někomu takhle říkal, ale jsi Stan. Asi ho chci vytrovat. Já se zase u toho potím, to natáčení. Proč já, když já natáčím, tak se potím. Co to děláte? Pšt. Tak dělej. A to jak trvá, huši. Počkej, takže ty jsi holka, protože to vylezlo z tebe. Aldar, chlapé, jsi otec. Yes! Je to kovář, ty vole, vy jste zlato. Ty jsi zlato normálně. Thank you for watching. Yes, kovár, kovár, jejejej. Takže... bylo to okej. Nevím, jestli kratší díl, ale prostě... tento díl asi nebyl nějaký mega ultra... dlouhej, já se kouknu. No, nebyl tak dlouhej. Takže pokud se vám video líbilo, můžete ho hodnotit. Můžete dát. Like. Odběr. Nebo prostě koment, share, což znamená, že share, nebo prostě to znamená sdílet. A můžete dát dislike, můžete dát cokoliv, dá YouTube jde, takže mi můžete dát nahlášení. Můžete mi na UB všechno, co na YouTube jde, jak jsem řekl už. Takže já se s vámi loučím, čus. Jinak pšt, ale ty vesničení, to je cringe.